tím bazilíškem jim to ničíš ten štít, víš to, uvědomuje si to. Zase český bobani. Veď si vrať se, vrať. Turret bow tank, kome rakety. Mašínový československý trajbě. Raket. Nebyla tam žádná tureta, mě zkoušeli jakoby raidnout náš obelisk, já se ani nedivím, ten obelisk opustili, úplně prázdný obelisk a neměli s tou absolutně nic. My už nejsme žádná slabá trajbička, opravdu máme za sebou.